Tak já to teda odstartuju. Vítám vás tady všechny na 53. semináři Unie grafického designu. Tentokrát bude tématem hra Samorost a přijeli tady prezentovat Václav Blín a Adolf Lachmann ze studia Amanita Design. Jedná se o dosud největší počin toho studia a zároveň nejnovější projekt. A bude to o tom vlastně, co stálo za vznikem grafiky a těch animací. Takže už předávám slovo tady. Děkujeme za pozvání. My jsme teda ze studia Amanita Design. Moje jméno je Václav Blín a mám na starosti animace. A tady můj kolega Adolf Lachmann má na starosti grafiku. A ještě tady máme našeho kolegu programátora Davida, který to všechno potom oživuje. Tak, my bychom vám dneska chtěli teda říct to, jak ten proces vlastně toho vzniku grafiky, animací a to, jak se dává vlastně všechno to, nebo jak jsme to dávali všechno dohromady. Jak už říkala Veronika, tak Samorost 3, naše nejnovější hra, teda, tak je v historii studia naším největším projektem, co se týká teda náročnosti nebo i dílky toho vývoje a i svým rozsahem. A je to vlastně pokračování série Samorostu, kdy ten první díl byla vlastně diplomová práce našeho šéfa Jakuba Dvorského. Kdy to vlastně byla jenom záležitost na web, nebo běželo to jenom ve webovém prohlížeči a byla to hra zadarmo. Ta naše poslední hra, ten Samorost 3, tak vlastně navazuje volně na ty předchozí díly. Takže předtím byl ještě Samorost 2, což už byla o něco větší hra a z části už byla spoplatněná. Tam už ten příběh byl trošku delší, ale pořád to byla ještě rozsahem v celku krátká hra. A vlastně taková naše první velká hra, tak bylo Machinarium, který už bylo opravdu jako dílkou plnohodnotná hra, a kde jsme používali vlastně z části převzatý některé puzzly a hádanky, které se tam objevovaly. Už to bylo i náročnější pro hráče, takže součástí té hry byla třeba i nápověda, tak aby i třeba lidi, kteří nejsou tak zkušený s hrama, tak aby tu hru byli schopní projít. No a Samorost 3 teda navazuje na ty předchozí díly jednak teda tím stylem hry, pořád je to adventura jako všechny naše ostatní hry. A akorát teda ten rozdíl je v tom, že ta hra je propracovanější, ty úkoly, které tam pro hráče jsou, tak jsou složitější o něco. Chtěli jsme teda, aby to bylo v těch hádankách jednodušší než třeba Machinarium, což se ne vždycky povedlo, nebo nakonec jsme zjistili, že některé ty samorostí hádanky jsou taky pro někoho dost zapeklitý, takže tam zůstal třeba ten systém nápovědy, tak aby to byl schopný člověk projít bez toho, aby se zbytečně zaseknul a v tu chvíli pro ně vlastně ta hra začne být trošku nepříjemná, takže když má problém třeba s nějakým místem, tak je schopný to projít i s tou nápovědou. Ale ty hádanky, které byly třeba v Machináriu a byly z části třeba převzatý nebo jenom nějak upravený, tak tady u Samorostu všechny ty hádanky jsou originální, vymyšlený konkrétně pro Samorost a nejsou nikud převzatý. Všechny naše hry teda jsou 2D, takže v tom zůstáváme i u Samorostu 3. Jediné, co se tam objevuje navíc, tak je teda efekt, který jakoby měl simulovat ten prostor Parallax, který dělá dojem 3D prostoru, ale pořád je to teda 2D hra. Zvětšilo se i rozlišení té hry, což nám dovolilo přidat spoustu detailů do těch pozadí, do animací. A takže tím jsme si v tom mohli jako víc vyhrát v té grafice. A
Třeba tady Adolf pracoval vlastně na těch pozadích ještě ve větším rozlišení, s tím, že se to potom zmenšilo tady ve výsledku na to Full HD, ale ty pozadí byly vlastně dělané ještě ve větších detailech, které tam z části třeba jsou potom patrný. No, jo, už to běží. Tady je třeba v porovnání planeta ještě ze Samorostu 1, která vlastně nám zůstala potom i pro to pokračování. Jsou si v něčem podobný, ale jak vidíte, tak ty detaily jsou daleko propracovanější u té trojky, ale tak tohle je původní planeta, z který vycházíme. Takže ta nám tam zůstala, ten domeček pro skřídka. S tím, že mu tam pro cestování potom přibylo spousta další planet. Takže tohle je původní lokace ještě ze Samorostu 2. A pro porovnání potom ta samá lokace takhle vypadá teda v Samorostu 3. Ty ostatní levely, které se nám tam objevují v tom nejnovějším pokračování, tak už jsou úplně nový, ale tohle je vlastně jenom obnovená nebo dopracovanější varianta toho, co se objevilo v Samorostu dřív. No a když jsem se zmiňoval o tom systému nápovědy, tak tohle je ukázka teda z knížky, která nám umožňuje projít, nebo vlastně tohle je ta nápověda, která nám umožní potom projít i těma hádankama, který třeba by hráč normálně nezvládl, tak aby se úplně nezasek. A třeba se je trošku pobavil u té nápovědy, tak takhle vypadá help systém pro Samorost 3. No a skřítek teda může, hlavní hrdina té hry, tak může cestovat mezi jednotlivými planetama. A tady to, my to třeba ještě potom ukážeme, jak jsme s tím pracovali v animacích, ale tohle je teda vesmír, přes který můžete potom cestovat mezi těma jednotlivými planetama. Jo, takže v té hře může teda hráč potom cestovat ze začátku ne úplně libovolně potom vesmíru a když pak tom dohrajete tu hru, tak už potom vesmíru můžete cestovat tak, jak se vám zlíbí. Jako naše ostatní hry, tak i když to jsou teda adventury, tak ani v Samorostu 3 nepoužíváme dialogy ani žádný text, takže veškerá komunikace probíhá jenom pomocí komiksových bublin. A nebo ještě se nám tam objevují duši, který vám vyprávějí třeba historie toho vesmíru, nebo vám pomáhají třeba s nějakýma hádankama taky. Takže je to jazykově univerzální a řešíme to teda jenom všechno přes animace a přes obrázky, tu komunikaci. No a někdy ty animace jsou trošku obsáhlejší, takže vám opravdu vypráví třeba nějakou historii konkrétního místa v té hře a tím se dozvídáte třeba něco víc o celém tom samorostním vesmíru a o jeho historii. No, v tuhle chvíli už je teda hra vydaná, je to už možná i 2 měsíce, tak nějak. Takže v tuhle chvíli si ji můžete zahrát na PCčku, na Macu, připravuje se verze pro iOS a pro Android, pro mobilní zařízení. Museli jsme teda už doladit i některé ty hádanky, které se ukázaly třeba pro hráče opravdu zásekový a zbytečně, takže my chceme, aby hráč si tu hru užil, aby se zbytečně netrápil a nedělal třeba úkoly, které jsou zbytečně otravné, takže jsme už poladili třeba i některé z těch hádanek. No jinak pro hráče tam čeká 45 obrazovek přibližně teda, s tím, že jsme na ní pracovali, daném ten čas se odhaduje dost složitě, ale to třeba měsíc a díl, kdy vznikala prostě grafika a následně potom třeba ještě animace a pak ještě programování a tak dál. Takže toho času s každou z těch obrazovek jsme strávili docela dost už jenom při těch přípravách té grafiky a animací a ve výsledku vlastně tu hru jsme dělali nakonec 5 let v týmu, který měl 6 lidí. No, chtěli jsme udělat hru teda, která je spíš
relaxační, prostě, kdy vám nejde o to tu hru co nejrychleji proběhnout, nejde vám o život ani o čas, a je to spíš o tom, abyste si tu hru užili, abyste se pořád měli na co dívat a abyste měli tendence zkoušet, co v té hře jde s tím prostředím dělat a jak si s ním můžete hrát. Takže součástí těch levelů jsou dost často některé, kromě těch puzzlů, které musíte řešit, taky nějaké minihry, které třeba nejsou důležité pro tu hru samotnou nebo pro to, aby ten hráč mohl pokračovat dál, ale jenom pro to, abyste si vlastně s tím mohli hrát a užívat si to prostředí. Tak tohle nechám náru. My vám pustíme trailer, který teda jsme spouštěli před vydáním hry, abyste trošku viděli i tu hru v akci. No, takže tady byla trošku naznačená, nebo jako slyšeli jste trošku muziku, hudba je potom dost podstatnou součástí celé té hry a chtěli jsme vlastně, aby celá ta hra působila jako jeden prostě takový celek v rámci grafiky, animací i té hudební a zvukové složky. Takže jsme chtěli prostě, aby opravdu celkový ten dojem z té hry byl takový, abyste si ji užívali, aby prostě to byl takový pohodový zážitek a měli jste chuť v tom světě vlastně bejt a cítili jste to nějak jako takovou skutečnou prostě záležitost prostě, nebo skutečný svět, který je schopný nějak jako fungovat dohromady. No a Ada vám teď řekne teda, nebo začne s tím, jak vznikala grafika od nějakých třeba skic až přes ten finální výsledek. Takže předávám slovo Ádovi. Děkuju, Václave. Tak jako ve vlaku, v autobuse. Tak, se tam naklikám ty slajdy. Tak já bych začal žlutou planetou. Je to jedna z pěti planet ze hry. Na té bych nějak odprezentoval, jak se jako začíná dělat ten level v té hře Samorost 3. Takže začalo to tím, že Kuba, ten náš šéf, který už jsme zmínili, Jakub Dvorský, tak on vždycky všechny ty své hry dělá tak, že vymýšlí nejdřív v těch svých skicáčcích, které už jsou tím tak jako pověstný a známý. Že má ty svý deníčky, takže tohle je jedna stránka z toho jeho skicáku. Vedle je vlastně pak ta moje jako výtvarníka, ta realizace. Takže jsme se snažili o velmi detailní svět, který bude prostě přesvědčivý, bude velmi propracovaný. Bude to jako výtvarně něco mezi fotografií a malbou. Bude to prostě taková jakási kombinace.
toho a chtěli jsme, aby ten hráč nebo ten divák tak nějak trochu tápal po tom, jak to je vlastně udělaný, aby to v něm vzbuzovalo takový otazníky, jestli to je teda jako fotka nebo malba. Takže nevím, jestli se nám to jako podařilo, protože já už to taky jako nevidím, jak jsem do toho koukal těch 5 let. Takže někde to je fotografický, to je znát, někde to je takový malířský. A ta snaha byla ještě, aby to bylo takový poetický, velmi jako reálný, až jako hyperrealistický, aby to trošku odkazovalo i k těm starým mistrům, k těm jejich olejomalbám například. Tady vám ukážu nějaký start, kdy vlastně my jsme začínali vymýšlet ten náš výtvarný styl pro tu hru, takže jsme začali tou žlutou planetou, i když není to výchozí domovská planeta, ale je prostě někde jako ta druhá. A takže jsme s Kubou nějak hledali nějaký ten design, takže tohle je jeho skica, kterou on mi jako poslal, že by jako si představoval nějakou žlutou planetu, která by mohla být třeba nějaká houbová nebo nějaká, jako nějaký povrchy, které mohly odkazovat nějakým strukturám nějaký houby, nějakého mechu. Takže já jsem si navrhnul v tom Photoshopu, protože to všechno dělám ve Photoshopu, tu hlavní formu, ten tvar, ty masy těch hmot. A pak jsem to nějak postupně propracovával a montoval jsem tam přímo ty fotky z nějakých hub, prostě tady jako ty lišky. Nějak jsem hledal prostě, co by to mohlo být. Takže jsme se dostali třeba do téhle fáze, kde už je to takový jako trošku uměle vystínovaný v tom Photoshopu, vypadá to možná trošku slizce, teda pro mě to vypadá slizce a nebylo to ono. Takže jsme zkusili kresebný pokus, že jsem to celý nakreslil, to je vlastně styl, který jsme použili v předchozí hře Machinarium, která je vlastně nakreslená tuškou, když to ten samorost je dělaný tak, že tam vůbec ta tuška není a je to nakreslený nebo vytvořený, namalovaný přímo v tom počítači. A tohle taky nebylo ono, protože to prostě jako nefungovalo k tomu duchu té hry, který jsme chtěli navodit. Takže jsme šli tou cestou toho, že jsem tam začal montovat ty fotky a dělal takovou koláž. Byla to někdy jako velmi zběsilá jako abstraktní práce, že i když to dělám jako v tom počítači, tak to neznamená, že to je jako nějaká úhledná matematická čistá práce. Já to tam jako vrstvím, vlastně tam doslova jako kydám na sebe ty textury a jako hledám nějakou odpovídající, je to velmi expresivní jako práce, hledám nějakou odpovídající takovou tu texturu, která bude ta výsledná a někdy, když už prostě smícháte 4 fotky, které prolnete přes sebe, tak to jako vypadá už fakt tak jako je maglajs, který je prostě nečitelný. Takže musíte zase jako jít do hloubky a něco jako vypnout, zapnout, zesílit, zeslabit. No a vlastně jsme se jako šli touto cestou a ta se jevila jako optimální. Takže tady zrovna vidíte, že už to dostává jako reálnou formu, že tam je nějaká srst, která vlastně může být i trávou. Je to něco jako mezi zvířetem a krajinou. A to se jako přímo ukázalo, že to je jako správná cesta. Takže pro každou planetu ve výsledku jsme zvolili, protože každá má nějaký výtvarný jiný pojetí, je jinak výtvarná, to znamená, že jedna je třeba kamenná, nebo jedna je taková mechová, další je taková právě tato žlutá z těch hub, další je taková jako sopečná. Takže tady třeba přímo jsem zkombinoval srst nějakého kance, že mám prostě jak sbírám všelijaký ty artefakty, jak se to nafotím, potom nějaký mechy a nesmím to právě jako přehltit, jo. Takže jsme zvolili prostě pro tu žlutou planetu třeba srst, zvířete a dřevo a nějaký mech. No a třeba i přímo nějaký typ houby, jo. Tady to je ten síťkovec, jak vidíte vlevo nahoře, který se taky jevil, že vytváří takový velmi hezký struktury v tom svým na té spodní hraně. No a tohle je vlastně ten výsledný level, který je ten finál. Je to teda, jak jsem říkal, něco mezi tím jako zvířetem, že to je takový oživlý, protože to je i snaha v tom samorostu dělat spousty věcí tak, aby zdánlivě něco připomínali, že třeba to může být nějaký obličej, nebo nějaký zvíře, nebo nějaká bytost, něco nespecifikovaný, ale vy tom třeba vnímáte nějakou živost, nějakou tvář. Je tam velmi jako taková jemná šerosvitná modelace, žádný ostrý stíny, nějaký světlo, který dopadá jako univerzálně tak nějak z vrchu, hezky to tak jako modeluje,
čím se zase vlastně odkazujeme k nějakým jako starým mistrům, protože vlastně ten šerosvět je, byl takový žádoucí. No a takže jsme našli, jak ta forma bude jako vypadat. A tady vám ukážu level klíčnice, kde vlastně to bude trochu techničtější. Tam už jsou nějaké ty charaktery, nějaké ty bytosti. Takže tohle je zase nejprve ta Kubova skica, kterou mi pošle. To dělal ve Photoshopu, vlastně navrhne nějakou tu základní formu, vymyslí, kde budou ty bytosti, jak budou, jako zhruba, jak budou, co se bude dít, nějakou, napíše tu historii, co bude interaktivní, s čím se bude hejbat, kde bude mít ten hlavní hrdina cestu, kudy přileze, tady se spustí na nějakým laně, s čím bude jako interagovat. No a právě, že tenhle level byl jako velmi specifický, tím byl jeden z těch prvních a já jsem furt ještě hledal tu formu a tady jsem si zrovna jako netrouf na toto vymodelovat z hlavy, jako v tom Photoshopu to namalovat, takže jsem si třeba pomáhal ze začátku, to bylo asi u dvou levelů z těch 45, nakonec už jsem to tam jako pak mrskal nějak bez té hlíny, že tady jsem se jako pomohl tím, že jsem si to vymodeloval z té hlíny. Protože jsem fakt jako chtěl jako dosáhnout nějaký jako takový jako fakt velmi reální úrovně. Ale pak se to ukázalo, že to je zbytečný úplně. Takže jsem si tu klíčnici, což je taková dutina, jako vymodeloval z hlíny, pak jsem si to nafotil, přenesl do toho Photoshopu a vlastně to nějakým způsobem začal texturovat. Tady je vlastně první textura nějakého dřeva a zase používám pro celou tu planetu nějaký stejný typy textur. Takže zase tu srst, kterou nějak podeformuju, plus texturu dřeva a jako jedu prostě, vrstvím. Jako. Ono, já to říkám, že jako vrstvím, ono to pro někoho může být velmi jako jemný posuny, ale pro mě tam byly úplně dramatický jako momenty. Jo. Já jsem si připadal, že jedu někam prostě na Sibiř, tam pracuju v minus 20 nebo 40 a pak se zase vracím, že někdy jsem nemohl ani kvůli tomu spát. Jako. Jsem řešil prostě, jak má být kořen zahnutý, jo, jestli doleva nebo doprava. No tak zase takhle to dramatický nebylo. Tady vidíme charakter už toho brouka a to je jako velmi zajímavý v tom Samorostu 3, že ta hra má být velmi propracovaná a detailní, ale ve výsledku třeba ty charaktery, s kterýma tam ten hráč, ten skřítek přichází do kontaktu, tak musí být jako velmi jednoduchý. Takže já ve svý jako touze po preciznosti jsem samozřejmě navrhnul nějakýho brouka, který byl nakonec strašně detailní i ve výsledku, když pak tu hru máte hrát na nějakým malým zobrazovacím zařízení, tak jako nepotřebujete, aby tam byly moc přílišní detaily. Takže oni pak nejsou jako vidět. Takže samozřejmě cesta je potom to zjednodušovat, takže detaily jsou jako nevhodný, jako přílišní detaily. Jo. Je to kontraproduktivní, takže tady nějak jako vlastně jsem zjednodušoval nějakou tu formu, nakonec z toho brouka vznikla jen taková jako krovka, takovej prostě takovej ninja. Vlastně i když chcete nějakou bytost oživit, tak už je ten známý trik, že jí musíte udělat výrazný oči a pak to žije, takže tady samozřejmě ty oči jsou malý, takže pak jsme je trošku jako zvětšili, že jsme nakonec udělali takovýho jako docela pozitivního brouka, který dostal samozřejmě kolegu. A nakonec vidíte, jsou to jenom krovky, nějaká srst jako na krku a ta hlava, která nakonec jako vyjíždí, to je vlastně ten animovaný for, že vlastně nemusí ta figurka působit výtvarně nějak zajímavě, ale že třeba ta animace jakoby nakonec udělá zajímavou, jo? Že tady prostě je to normální brouk, ale když najednou ta hlava se schová jako dovnitř, což teda přímo tenhle případ tohle brouka není, ale pak tam máme jednou brouka, který právě má zajížděcí a to je velmi jako efektní a vtipný. No, takže pak jsme zčernili, oči udělali černý. Tady třeba už vidíte, že ten předchozí level ještě nemá tu atmosféru, tady je to doplněný nějakým tím šerosvět, nebo tou mlhou, světlem, že se tam spouští prostě do nějaký tajemný komnaty prostě. No a nějaká finalizace nějakých kořínků okolo. No a tenhle level, tenhle ten obrázek měl prostě zajímavou fázi a to byl ten, my tomu říkáme psychomod, to znamená, že v určitý fázi se ta hra nebo tenhle level změní do takového snového, jako takový psychedelického módu, kde ty brouci jako zesvětlají, nebo takhle zmodraj a zružově, to jako sameček a samička. Vy tam skrze ty tykadla musíte vyřešit tu hádanku a
To znamenalo nakreslit všechno znovu, ale v tomhleto módu. Jo. A ono to vypadá, že to je jako velmi složitý, ale tady vlastně je docela hezký vidět, jak málo stačí k tomu, aby se ten level udělal zajímavý a hezký. Že ve výsledku se tam hejbají jenom tyto věci, že jsem udělal vlastně jedno pozadí a Brouk má jenom jakoby tu krytku té chlupatiny za krkem, která kryje tu hlavu. A pak jsou tam jenom dvě krovky, tykadla a zadeček, a vlastně to se rozanimuje a pak máte pocit, že se tam hejbá celý Brouk, ale vlastně hejbete jenom těma krovkama, hlavičkou a vlastně a tykadlama a stačí to. A tady už vlastně dám prostor animátorovi Václavovi, který vám ukáže dál k této lokaci s animací. No, takže já od Adolfa vlastně dostanu potom, jednak mám k dispozici to, co dá dohromady Kuba, tak abych zase věděl stejně tak jako Adolf, co se vlastně tam v tom levelu má hejbat a co na všechno má reagovat. Plus teda dostanu od Adolfa dokument z Photoshopu se spoustou vrstev, které jsou ale nějak popsané, abych se v tom vůbec vyznal, protože těch vrstev tam je většinou docela hodně. Třeba tohle není ten případ úplně, ale jsou levely, které těch vrstev mají opravdu hodně. A mě dá práci ze začátku vůbec se tím probrat a zjistit, co kde je a s čím mám pracovat. Naštěstí Jada je takový vtipný a vždycky k tomu ještě píše nějaký komentáře, takže je to občas i zábava. A když se tím teda proberu, tak třeba zjistím, že ještě si to musím mírně nějak třeba poupravit, rozmazat nějaký fáze, protože s tím už pak dál já pracovat nemůžu. My to teda rozhejbáváme ve Flashi a pokud já s tím pak chci nějak dál pracovat a má být třeba nějaká fáze rozmazaná, tak si to musím zase vrátit zpátky do Photoshopu a rozmazat to tam. Takže tady byly jenom tyhle v tomhle levelu byly jenom tyhle dva charaktery těch brouků plus teda ten psychomo, takže rozhejbat zrovna tyhle brouky nebylo zas až tak těžký, protože jak říkal Áda, tady jsme ušetřili dost na tom, že se broukům hejbou jenom krovky a tykadla. Takže tady to zas tak složitý nebylo, plus nějaký teda fáze toho pohybu. Ale pak jsme tam měli charaktery, který jsme chtěli trošku víc a měli už v té hře něco trošku zahrát. My pracujeme vlastně ve stejném stylu, jako jsou dělaný 2D ploškové filmy, to znamená, že to jsou opravdu jenom bitmapy, není to žádný 3D prostor, ale někde tam narážíme na to, že ten 3D prostor aspoň chceme trošku nasimulovat, aby to vypadalo nějak prostorově. A aby to vlastně ten hráč vnímal jako přirozený, aby to nebylo prostě úplně tak toporný, jako jsou ty 2D ploškové filmy. Takže z toho důvodu Áda třeba pro takovouhle figurku připraví ne jednu fázi, ale prostě třeba tři takové základní fáze toho charakteru, a který já potom třeba dál propojuju. Protože třeba tady od toho charakteru jsme chtěli takové základní věci. Jo, tady vidíte pak všechny ty součástky, z kterých je teda ten charakter složený, jako ruce, nohy a tak dál. A my od něj třeba chceme takové základní věci, aby chodil, skákal, sedal si. Ale pokud to chcete zvládnout v té 2D ploškové animaci, tak ta chůze, třeba ten skok, to ještě není zas takový problém, ale pokud si má třeba sednout nebo se zvednout, tak už je to horší a tam už vlastně využijeme potom všechny ty tři fáze, které třeba Áda dal dohromady s tím, že se prolínají vlastně dohromady. A díky tomu potom zvládne tady třeba tady ten mnich hlídač vylézt tady na truhlu. No a měli jsme tam i složitější charaktery, tady to je takový hlavní záporák Zloskřet, který to je taková trošku schizofrenní postavička, která je chvíli veselá, chvíli smutná, furt se mu to tak střídá a do toho pije nějaký lektvary, takže je to takový hodně divoký. Takže jsme potřebovali hodně výrazů té tváře, tak tady ty takový, vypadá to jak nějaký rozinky nebo něco takového, tak to jsou všechno výrazy té tváře. Ono se může zdát, že to je jako moc malý nebo prťavý, ale ono ve výsledku opravdu takhle prťavý, co v té hře je. Jo. Takže se tam snažíme i v těch detailech
tam prostě být důsledný a zachovat třeba i tady výraz té postavy. Plus teda tady ještě záporák má chobůtek, který se mu neustále nějak hejbá, něco s ním provádí, očmuchává tak. Jo, tady zrovna očmuchává, tam má takovou svou oblíbenou hračku šem, z který je takový trošku hotový, tak si na tom ujíždí. A když se pak trošku napije nebo se tady načuchá toho šemu, tak takhle začne vyvádět. A my jsme zase potřebovali, aby zvládnul některé ty akce. A narazili jsme třeba na to, že potom už máme třeba hotovou lokaci a až do té lokace dáváme ten charakter. A zrovna tady se nám stalo, že najednou jsme zjistili, že se nám tam ta postavička nevejde, že prostě neprojde tady otvorem, kterým zrovna má, ale naštěstí ta animace 2D je docela pružná, takže jsme to zvládli díky takovému fíglu, že jsme postavičku prostě zmenšili a hráč nic nepozná a tady zloskřet nám projde, kde potřebujeme, tak je z něj trošku jakový trpajzlík, ale nikdo o tom neví. No a ty, i když teda zase jsou všechny ty postavičky 2D, tak my jsme někde potřebovali zase nasimulovat ten 3D prostor. Tady od papouška jsme třeba potřebovali, aby se otočil o 180 stupňů a proto, aby to zvládnul, i když ta akce sice je hodně krátká a my bychom to asi mohli nějak jako ošrulit zase, jenom že by to tam probliklo, tak nám to nedalo, teda hlavně tady Ádovi, který je takový precizní, takže proto zase vyrobil všechny ty fáze. A my jsme od něj potom potřebovali zase jenom, aby nám tady něco zakrákal a napodobil nějaký zvuky ze svého okolí. Tak to ještě bylo se docela jednoduché, ale pak jsme potřebovali třeba i tu otočku. A proto, aby jsme ho otočili o těch 180 stupňů, tak zase museli být daný dohromady všechny ty namalované fáze, které vidíte tady nahoře. Takže i tu otočku nakonec zvládnu. Třeba v té hře na tohle nikdo jako nepřijde, jo? To je jako... To je úskalí té hry, že to jsou takové ty minihry mezi tím, že to tam někdo třeba vůbec neobjeví a my se s tím jako třeba půl roku tam. Ne, tohle jsme nedělali půl roku, jo, to ne. To ne. No ale je to pravda, že tohle akce tam proběhne třeba jenom jednou, takže si ji třeba nevšimnete. No a Ada, jak je právě precizní, tak on je extrémista i v tom... Počtu potom těch součástech, těch jednotlivých postav, tady to už byl takový extrém, ale zase byla to dost důležitá postava, tady drak, takže je hodně propracovaný, těch součástek je tam opravdu hodně, ale naštěstí Flash má nástroj kostřičky, který tak nějak funguje, takže díky němu jsme to potom rozhejbali. A potřebovali jsme propojit potom třeba i animaci toho draka zase tady s tím hlavním záporákem, ale tak i to se nakonec nějak nakonec podařilo. Já, když jsme se ještě tady zmiňovali o tom 3D, tak tohle je třeba případ právě zase, Áda, jak je precizní, tak on by třeba nepřenes přes srdce, že by, ona by klidně stačila jedna fáze tady toho výtahu, my jsme potřeba, aby výtah sjel prostě dolů. A ono by určitě stačilo, aby tam byla jenom ta poslední fáze, kdy ten skřítek prostě stojí na té poslední fázi a já myslím, že hráč by to přežil, ale Áda by to nepřežil, takže zase namaloval všechny ty fáze, které vidíte tamhle. Já jsem je musel nějak propojit dohromady, aby to vypadalo jako plynulej pohyb, teda jak sjíždí dolů a aby to teda působilo jako takovej pseudo 3D prostor. Ono to není jako dost často úplně jako... Nepůsobí to jako opravdový 3D, ale o to nám nejde. Nám nevadí to, že to je takový jako mírně nedokonalý a myslím si, že nám to jako zapadá do toho zbytku potom, do té stylizace těch 2D her. Jo, ještě teda k hlavnímu hrdinovi, který je teda dost důležitý, tak ten se nám teda nezměnil od té jedničky, zůstává pořád tady ten skřítek z bambulí v takovém bílém pyžamu. Trošku jsme ho jenom redesignovali, takže jsme mu ubrali boty a zmizela mu pusa, takže je takový trošku zjednodušený, ale zase jsme chtěli, aby byl trošku svižnější, aby reagoval trošku líp na hráče a byl takový akčnější. A proto, aby hráče nenudil, tak má spoustu akcí během toho, co hráč nic nedělá, tak skřítek si žije svým vlastním životem.
Protože víme, že když těch animací potom, nebo když je jich málo a točí se pořád dokola, tak třeba to hráče otravu, nebo vypadá to prostě, nevypadá to moc dobře. A i v tý po té zvukové stránce, když se vám tam potom točí pořád dokola nějaký zvukový loop, tak pro toho hráče je to otravný a my chceme, aby ten hráč měl ten čas si ten svět prostě prohlížet a mezi tím, aby se teda dělo aspoň něco trošku zajímavého. No a kromě těch prostů, který tam skřítek má, tak potřebuje spoustu univerzálních akcí, jako chození, zase běh, tak ty se museli udělat. A pak spoustu dalších speciálních akcí pro konkrétní už lokace. Takže to jsou přibližně tohleto animace třeba pro toho hlavního hrdinu, který jsme všechny pro tu hru potřebovali. No a součástí toho samorostího vesmíru tak jsou teda i duši, který vám se snaží teda něco říct jednak o tom vesmíru nebo vám pomoct s řešením těch úkolů. A my když jsme začínali, tak stejně jako jste viděli, jak Adolf hledal podobu těch levelů s Jakubem a hledal vlastně to, jak by měl ten výtvarný svět vypadat nebo výtvarně, jak by měl působit, tak nám se tam objevil najednou tady ten cizí prvek těch duchů, který ale měl být zároveň jiný a zároveň do toho světa zapadat. My jsme hledali vlastně podobu, jak by to mělo vypadat, aby teda to bylo součástí toho světa, ale zároveň to dělalo dojem, že to je prostě nějaká spirituální jakoby součást tohoto světa, toho samorostího světa. Takže aby to úplně nekřičelo z těch pozadí, ale nějak to trošku s tím splynulo. Takže jsme hledali prostě tu podobu výtvarnou, kterou to propojíme a nakonec jsme zjistili, že vlastně asi nejlíp nám v tomhle tom bude fungovat úplně čistá linka, kdy tam nebudeme prostě řešit nějaký složitý malování jako v těch pozadích, ale vlastně, že ten určitý kontrast té linky vůči těm propracovaným pozadím vlastně ve výsledku bude působit dobře. No ale stejně tak jako Áda má trošku tendence k tomu zesložiťování oproti těm návrhům, tak mně se děje něco podobného. A nakonec jsme zjistili vlastně, že to není to, co bychom třeba od těch duchů úplně chtěli. My jsme spíš chtěli, aby většinou vytvořili nějakou nebo vyjádřili nějakou podstatu toho místa nebo třeba zvířete, z kterého zrovna ten duch je. Tady třeba jde konkrétně o ducha želvy, tak jako aby nějak připomínal tu želvu, ale zároveň to nebyla jako úplně jenom obkreslená prostě tady samorostí želva. Takže je to jenom prostě připomínka, nějaký odkaz na ten předmět, z kterého pochází. Plus teda ještě je tam doplněný efekt, který tady nevidíte, protože běží až v samotné hře, takový rozmazání, který právě působí trošku tím spirituálním dojmem. Tak, a předávám zase slovo Ádovi. Jo, a ještě teda vám můžeme, jo, máme čas asi, tak můžeme. Protože někdy ty animace, zvlášť těch duchů, už jsou takový rozsáhlejší a jsou to takový krátký animovaný etídy, tak tohle to je jeden takový příklad, který vám vypráví. Takže, jak jsem říkal už, tak pro každou planetu se samorostu 3 jsme zvolili jiný materiál, jinou charakteristiku.
Jedna je mechová zvířecí z nějakých zvětralých dřev, je ta třetí, pak taková kovová, sopečná. Prostě každý jako specifický materiál nějak řeší nebo nějak jako tak nějak charakterizuje tu planetu, prostě, že to je každý takový uzavřený vesmír, kam přiletí ten skřítek a řeší tam nějaký ty hádanky, jak se dostat dál. Ono to tu hru velmi jako obohatilo. Tady bych vám ještě nějakým způsobem ukázal obdobně jako předtím na levelu Prašivka, jak vlastně to vznikalo, protože vlastně se tam nějak ustálil nějaký systém toho vývoje toho levelu a vlastně je velmi zásadní a jakoby funguje. Takže tahle ta Prašivka je planeta, kde vlastně spíš, nebo Prašivka, to je level na planetě domovský, kde je ten skřítek, takže to je taková mechová, má tam takový skály. Už tam není žádná srst, není taková podivná, ale spíš taková prostě civilní, abyste se tam cítili jako doma. Takže z těch materiálů, který známe, jako z prachovských skál, různý mešíky, mechy. Tady opět je ta skica Kuby, který nakreslí vlastně ten level. Mně kolikrát přišlo, že ta jeho skica je tak velmi jako jedinečná, právě proto, že on vlastně na nic si nehrál a netlačil, ale potřeba by velmi věcná. Že jako fungovala tak dobře, že já jsem jako neměl vůbec tendenci tam něco doplňovat nakonec. Jo? Že třeba v Machináriu jsem měl ten prostor k tomu, že jsem tam třeba spoustu věcí jsem tam třeba změnil. Jo? Že jsem tam třeba předělal nějakou místnost úplně podle svého gusta. Když to v tom samorostu to jako nakonec vůbec nešlo. Protože on to dělal velmi tak úsporně a i ta cesta toho samorostu byla taková, že jsme chtěli, aby vypadal tak jako sice detailně a promakaně, ale aby to ve výsledku bylo tak jako úsporný a jasně daný, že to je prostě fakt jako vesmír, který vznikl nějak sám od sebe, nějaký ty planety a už tam není potřeba nic jako přidávat, prostě jako kdyby to vytvořila ta příroda sama. Takže tady jsem teda opět jako modeloval, takže jsem si tu scénu vymodeloval. Ale to jako opravdu byly jen dva levely, pak už jsem to jako nemodeloval. Takže jsem si to přenesl prostě do toho Photoshopu a začal texturovat. Nanesem tam nějakou texturu z nějaký skály. Několik typů skál jsem přes sebe, přes jako fotky dával a kombinoval. A chtěl jsem říct docela jako důležitou věc, a to je to, že vlastně i když třeba buduju kopec, který je ze skály, tak jako je logický, že vemu fotku nějaký skály a plácnu to tam. Prostě tím protexturuju, řeknu si, jako ten ideální materiál se k tomu hodí. Ale vlastně to mě naučili ten Kuba, nebo vůbec ty kluci v té Amanitě, že jako se nemusím vůbec držet nějakých jako logických věcí, protože jak já jsem ten jako precizní, jak tady řekl několikrát, tak opravdu někdy se jako až příliš držím nějakých jako zaběhlejch logických, jako když teda jako skála, tak tam dám texturu skály. Ale ono to jako vůbec nemusí fungovat, takže třeba tady jsem použil texturu nějaký plastický omítky, jako protože samozřejmě to logicky jako nemá to logiku, proč jako na skálu dávat plastickou omítku, nebo omítku, která je oprejskaná, nějaká splesnivělá z nějaký zdi. Ale ono to ve výsledku jako funguje velmi dobře, že najednou ten mozek to jako dopočítá sám a ještě tam vznikne něco neznámého, což právě vyvolá jako takový pocit nějaký něčeho nového. A ono to třeba takhle jako není vidět, ale je to tam vidět. Tady třeba kousky jako ty plastický omítky vidíte a ono to vytvoří na té skále takový nějaký okousaný, podivný prostě prvek, který tam funguje dobře. No ale potom tam přesto začnu plácat přímo ty třeba výřezy z těch fotek, takže tady jsem používal konkrétně nějaký mechy, který jsem opravdu už pak třeba použil tu fotku, jenom jsem ji trochu podeformoval, dobarvil a plácnul na to a ono to vzniká jako dobře, no. Nebo tady přímo konkrétní vidíte, že jsem jako vzal fotku z prachovských skál a dal to tam. A to je jako zajímavý, že já se dělám jako velkou databázi fotek, všude jako jezdím, všechno fotím. A měli jsme tam přímo level, kterým se jako opakují hodně skály. Říkal, to bude jako ideální dojet do těch prachovských skál, tam si to nafotit nebo do Adržbachu. No já jsem samozřejmě nikam nejel, že jo, všechno jsem stahoval z internetu, říkám si, dobrý, prostě to jako můžu jako tady nějak, takže jsem si to vzal, třeba jsem to vyříz, podeformoval, tady samozřejmě jako, no nic. A nakonec prostě jsem jako
2 roky po téhle planetě jsem jako jel teda do těch prachovských skal a tam jsem si to jako nafotil a říkám si, ty jo, proč jsem sem jako nejel dřív, tady jako jsou fakt úžasný jako místa. A hned jsem to tam jako viděl, že to byla jako škoda, protože jsem fakt jako byl omezený tím internetem, kde jsou jako gigabajty fotek, které můžete mít, ale prostě nejlepší je tam jet. Takže jenom jsem byl pohodlný. Ale přišlo mi to jako vtipný, že dělám jako to, skalnatou planetu, ani si tam neodjedu. Přitom v těch Čechách máme spoustu jako skvělých referencí pro to sbírání těch materiálů. No takže tady už jsem to zase nějak jako propracoval, promakal a opravdu v té amanitě byla ta tendence trošku potom proti mě jako opačná, že já jsem se to snažil dělat fakt jako těžký, detailní a pak ty kluci mi zase řekli trošku to jako zbrzdi, jako moc to nepřeháněj, protože čím já, jak, protože začínám vlastně po Kubovi jako první, který dává ty data potom animátorovi, pak ozvučí kluci, pak to tady musí David nějak naprogramovat a ten s tím má potom šílenou jako práci, protože čím víc my to uděláme složitý na začátku, tak tím víc on tam potom musí vymýšlet nějaký, to by vám teda jako řekl, co mám on. Ale jako není to sranda, protože pak třeba zpětně musím já něco zjednodušovat, mě to jako nějakým způsobem nevadí. Jako, ale jako mohl jsem třeba na začátku to udělat jako lehčejc, třeba míň tak propracovaně a bylo by to pak snažší ve výsledku, nebo mám ten dojem i pro ty ostatní. Jo. Protože Václav říkal, že je precizní, ale když já mu tam naložím místo 5 bitmap 20, tak najednou je to pro něj samozřejmě těžší a on se z toho musí jako uvařit, protože mu nic jiného nezbyde, ale on to jako odmaká, protože to je fakt robot. Nebo to vyhodí. No a takže tady to vidíte, jak se to jako finalizuje, prostě tam je nějaká houba, to je jakoby ten potom budoucí dopravní prostředek toho skřídka. Hrál jste někdo tady tu hru už? Jo, třetina. Děkuju. Tady jenom, to je ten paralax, to jsou ty plány toho prostoru, to je takový jednoduchý trik, který asi znáte, prostě jak už zmiňoval Václav, prostě ho používáme pro to navození toho prostoru. Je to jako fakt ideální. A ono nám tu hru zároveň jako vytváří prostor, ale zároveň to je tak jako jako dělá placatější. A to je trochu i ten naším cílem. Když jsme dělali fotografický velmi promalovaný, nebo jsem dělal ty promalovaný pozadí, tak zároveň jsme chtěli, aby to bylo trochu takový divadelní, takový kulisoidní, aby to byly opravdu takový namalovaný pásy, který se tak jako hejbají a vytváří ten dojem toho prostoru. No a takže jsme začali třeba u 3 plánů a to nám dovolil jako ze začátku programátor, teda my jsme se ho vlastně ani neptali Davida, prostě jsme řekli prostě 3 plány, že ho se jako řeklo, že budou taková klasika jako přední, ve prostředce bude odehrávat ta hra a pak bude ten zadní, no a nakonec prostě jich tam máme třeba 10, jo. A to už pak teda on vymyslel to tak, že, protože geniální samozřejmě, to si myslím o všech jako členech našeho týmu, že jsou geniální, tak jakože i to unese těch 10 plán. Máš k tomu něco? Já k tomu mám asi to, že my jsme totiž začínali před těma 5 rokama a ty počítače byly slabší, takže jsme měli strach, aby vůbec to utáhlo, ty 3 plány, a potom, jak šel ten čas, tak jsme měli silnější počítače a ty telefony byly taky silnější už a dovolili jsme si víc, no. Ale zase je to ke konci už zase náročnější, no, a i pro ty novější. No, ty to máš nejnáročnější, protože furt ještě programuješ. My už to máme odmalovaný, odanimovaný. Tady je prostě nějaké vymýšlení třeba nějakého jeřábu, kterým jsme se snažili dostat potom takovou tu součástku do toho UFA, takže třeba něco nakreslím, nějaké 4 varianty a shodneme se nějak v tom kanclu, jakože co je nejlepší. Je to fakt, že my fungujeme velmi jako dobře v tom, že nás je jako málo a v tom scházíme se občas i v tom kanceláři jako všichni. Jinak jsme samozřejmě roztroušení po té, David je právě v Brně, Václav je v Praze, já jsem v Pardubicích a tak nějak se jako, a ostatní jsou právě v Praze, ještě ostatní kluci a tak nějak se jako, nějak jako dojíždíme. Takže je dobrý, že vlastně spoustu věcí můžeme vyřešit tak jako osobně nebo potom Skypeu a je to velmi jako taková jako přátelská práce, což je jako úžasný. No a tohle už je jako finální podoba toho levelu, je tam nějaká jako voda, není?
A jo. Jo, máš pravdu, není to finální, jsme tam dodělávali jako teď. Ještě tam ty prašivky malinký okolo. No už jsme měli třeba level 2-3 roky hotové, jenom nás něco napadlo, jak jsme to tam ještě dodělali rychle před vydáním a bylo to jako dobrý. No takže jsme samozřejmě chtěli, nebo já jsem jako chtěl, aby ten každý level i sám o sobě, i kdyby se nehrál, působil trochu jako obraz, aby byl zajímavý kompozičně, nějak jako ladil, takže vlastně, aby tak odkazoval k takovým nějakým. Tady jsem samozřejmě udělal takovou vizualizaci, jak by jako vypadal, kdyby nebyl, jak to nehráli, mohli jste to mít doma na stěně, ale ono to jako působí, ono to jako funguje. No. Tak, a teď už za chvíli dám slovo Václavovi opět. Ještě jsem chtěl říct něco k těm skicákům toho Kuby. To už jsem říkal, to je velmi takovej jeho známý, už tak, to jsou takový leonardovský deníčky, tak jsou jako Jakuba Dvorskýho deníčky. Někdy není ani jako poznat, co jako na těch kresbách on vymýšlí. Ten slide jsem zrovna vyhodil, to je škoda. To jsou někdy takový čmáranice, že to jako... Ne to, on je jako dysgrafik a neumí kreslit a proto jsou ty jeho věci jako působivý. A teď, když jsem mu říkal, že jsem na jedné přednášce, to jsme byli ve Španělsku, jak jsme to tam řekli, nebo já nevím, někde tam, a on mi pak opravil, že to není pravda, že žádný dysgrafik není. Takže my tak jako o sobě mylně šíříme informace, které nakonec vůbec nejsou pravda, ale jako pro tu popularitu to jako je dobrý. Ale třeba Machinarium je jako historka, že jsem to kreslil levou rukou. Ale to pravda je, jako to jako zrovna jako mylný není. Takže on když kreslí, tak udělá třeba kolečko, ale on ho neumí udělat kolečko, že je to taková šiška, nebo neudělá rovnou čáru a ono to vlastně vytváří velmi specifický svět, nebo výtvarný design, který nejde napodobit. Jo. A proto bylo skvělý tenhle jeho design v té hře tak použít taky. A vlastně tady je ta jeho skica, pak třeba se vyjde přímo z nějaký konkrétní houby. Tohle je ta hvězdovka, která vlastně, protože všichni chodíme rádi do toho lesa na tu hodinu měsíčně, a když jsme ozářený od těch monitorů a vycházíme z toho, co je poznatky ze základní školy, že vlastně rostou v lese nějaký houby a že bychom z toho mohli třeba použít na nějaký UFO. No. No a takže pak se dostaneme k nějaký variantě, kde je vlastně skřítek, který tím pomocí té houby cestuje. A tady zadávám teda slovo Václavovi, který vám k tomu řekne k té animaci. Jo, tak to, co vám tady Ade ukazoval ve skicách vlastně Kubových, tak to byl cestovní prostředek pro skřítka, který jsme potřebovali. Skřítek dřív cestoval v polokonzervě, kterou teda zapomněl v Summerstu 2 nebo havarovala, tak jsme potřebovali nějaký nový dopravní prostředek a vlastně úkolem hráče už na začátku Summerstu 3 tak je vlastně daní dohromady vlastně toho cestovního prostředku, což je tady ta prašivka. Tam jste viděli teda nějaký vznik toho, jak by měla asi tak vypadat. Tady to už je teda výsledný tvar a ta prašivka, s ní teda můžete cestovat potom ve smíru, ale máte přece jenom nějaký omezený prostor, protože ona má nějaký dolet, jezdí, nevím, na vlhkost asi, nějakou vesmírnou vlhkost asi. A tu musí občas někde, tady má ta zastávka vlhka. Takže musí vždycky, když jí dochází to palivo, tak musí přistát někde a zase se nasosat, aby mohla letět dál. Ono se to na konci hry změní a cestovat můžete všude, ale tohle je prostě na začátku. A my jsme potřebovali teda, aby jednak sosala, nasávala nějakou tu vlhkost a potom je to taková houba, ale zároveň živá bytost, takže i dejchá, takže jsme potřebovali, aby i dejchala. No a proto všechno musel právě zase Áda tady dát dohromady, protože není to žádný 3D objekt, je to prostě zase jenom 2D ploška, ale my jsme potřebovali, aby vzládla tyhle ty akce a aby to všechno zase působilo nějak, jako, protože se tam objevuje celou hrou, tak aby to působilo přesvědčivě, aby tomu ten hráč věřil, že to je skutečný jako objekt. Takže jednak tam byly ty namalované fáze, ale aby se Áda úplně neumaloval ve Photoshopu, tak jsme použili zase ještě morfovací program, který propočítal ten zbytek. A tohle jsou potom všechny zase fáze, které byly právě potřeba pro to, aby nám ta prašivka dejchala, sosala, lítala a všechno. Takže má takovou hejbací nožičku, nafukovací tělíčko,
A ještě kokpit tady na ovládání. Není to tak, že byste s tou prašivkou mohli dělat jako úplně všechno. Můžete s ní jako přilítnout a odlítnout, jo, ale tak aspoň pro tohle jsme potřebovali tu přípravu, co jste viděli předtím. Jo, plus je tam teda ještě kouř, ten tam ale dodal už pak David, naprogramoval potom v hře samotný, takže ten tady vidět není, tak ještě trousí prašivka výtrusy. Jo, a i jako se vidět třeba u té želvy, tak i tady prašivka má svého ducha, který nám se trošku napoví, co byste tam asi tak mohli dělat s tou prašivkou. No a tyhle animace vlastně to jsou, to je to, co jsme vám ukazovali předtím, ten vznik vlastně, nebo toho designu těch duchů, tak všechny ty, tyhle ty animace jsou kreslený. Je to kreslený teda normálně v počítači a je to klasická kreslená prostě animace 12 snímků za vteřinu, takže tohle jsou třeba všechny ty fáze zase, které byly potřeba pro rozhejbání tady toho ducha. Já dolů ukazoval vznik na samém designu tady toho přístroje, který nám ukazuje dohromady. Takže tady ho potom vidíte v akci. Hop. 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 Já bych tady něco řekl k těm charakterům ještě. Jak jsem mluvil o té detailnosti, tak tam máme třeba konstruktéra, to je takový týpek, který pomáhá tomu skřítkovi vybudovat to UFO a jako buduje tam, má tam takový smetiště. A vlastně, když jsem třeba navrhoval ty postavy, tak se nám tak jako vypadaly, že takhle nějak, třeba, že vypadá to finální postava, ale ve výsledku, když se zmenšovala, tak prostě to nefungovalo. Jo. Takže já když... Takže já jsem ji musel začít zjednodušovat. To znamená, že jsem třeba musel právě ubrat na detailech, protože když jsme tu postavičku zmenšili na takový 2 cm, tak už jako nebylo vidět, že má nějaký ucho, nebo že tam má nějaký fousy, nos. Takže se muselo třeba něco ubrat, umazat, zvýraznit, takže jsem mu začal třeba zvýrazňovat fousy, úplně se ztratila pusa, zvětšily se oči. A takhle to vidíte, když je to třeba malý, že tam ani nevíte, že má nějaký fousy. Já nevím, jestli to teda, ale jo, je to jako vidět, že ten malinký dole už je takový jako zřetelnější, že tam cítíte nebo vnímáte nějaký oči. No a ve výsledku to dopadne tak, že se úplně zjednoduší, že jsou fakt ty oči veliký a jenom fousy a na tom prostě, a ono to jako stačí. No takže já jsem se i učil prostě ty figurky třeba začínat kreslit tak jako opravdu s tím odstupem a kreslit ji jako velkým štětcem a malinkou, abych jako si tam ty detaily nezačal dělat na začátku, protože detaily vždycky můžu přidat, ale už se pak jako hůř oddělávají. Takže ty základní formy udělat prostě velký oči, fousy velký, prostě malý ruce nebo malý nohy nebo velký nohy. No a tohle je třeba ta Kubová zase kresba, která vlastně tu jsme použili v těch jeho... Z těch jeho skic jsme použili nakonec do takových komiksových knih, kterých té hře najdete. A ty vám vlastně pomáhají celý ten příběh poznat a zjistit, jak to vlastně celý je. Ten vypráví, jsou to takové komiksové knihy. A nakonec opravdu on je celý nakreslil sám a vybarvil si je. I protože něco jsem už za něj vybarvoval já, protože na to neměl čas, takže... My samozřejmě dělali iluzi, že to je akvarelem a ono to je celý ve Photoshopu, takže tak jako se hrajeme. Ale tohle zrovna je opravdu, že to vybarvoval ve Photoshopu a já jsem přesto plácel nějakou špinavou texturu, aby to vypadalo, že to je prostě původní. No ale vlastně velmi dobře se to jako doplňuje, že já jsem tam dělal ty takový ty propracované kresby a potom ten Kubův
komiks je takový odlehčený, je nakreslený tou jeho velmi specifickou linkou nebo tím jeho pojetím a ono to velmi dobře funguje. Je to vtipný nakonec, je odlehčený. Jo, a tady vidíte, tak já ten slide tady mám, to je zrovna jako nějaký Kubův slide a já vůbec nevím, jako jestli to je ke hře Samorost nebo ke hře Machinarium, jako ani nevím, jestli to je od Kuby vůbec. Jestli to je nalevo nebo napravo prostě. Takový čmáranice jeho, jako, no tohle, no. Tohle asi bude ze Samorostu, protože to je něco amorfního, tak jsem říkal, že to mohlo být Samorostí hra. No pak z toho někde musíte. No a já mám takovou jako jenom historku, že jo, to je jako hezký. Když jsme dělali obal na Machinarium, tak prostě, když jsme dokončovali tu hru, tak bylo potřeba udělat hlavní jako obraz, který musí prodat tu hru, jako bude na obálce, na tom coveru, na tom přebalu té hry, bude nějaký plakát, bude se to všude jako používat, ten hlavní obraz, na ikonách prostě, tak to jako musí být vymazlená pecka. Tak já jsem poprosil Kubu, aby mi navrhl nějakou jako kompozici, jak to teda jako uchopíme, jak to jako uděláme, že když je to tak důležitý, takže bychom si s tím mohli dát fakt práci. A on mě za chvíli poslal e-mail, kde jako bylo jako tohle, jo. To je opravdu. Ano. Takže já musím jako taky mít dost takový fantazie, abych to nějak jako si sám domyslel, co tím jako myslel. No, takže čím jako je to důležitější, tak tím ta Kubova kresba je vlastně ošklivější, jo. To prostě. No a samozřejmě Samorost 3, jako pětiletý projekt, jako, že to prostě fakt musí je pecka, jo, tak zase, jako, prostě největší hra naše, musíme udělat fakt jako pořádný, skvělý, jako prostě obal, hlavní ilustraci, která to potáhne, tak jsme se sjeli na chalupě, tam jsme jako dělali, prostě já jsem tam něco začal jako kreslit a no, jako jsem tam něco nějaký hodiny dělal, nějak jsem tam něco vymýšlel, on přišel a říkal, se podíval ten monitor, ale prostě, počkej, jako a odběh a přiběh prostě za minutu nebo za dvě, jako s takovýmhle ušmudlaným kusem papíru, 3x3 cm, nějakým jakovým kopitem tam něco, jako a tam bylo jako tohle, jo. Což je jako zvětšený asi 200x, jo. To je jako hlavní jako ilustrace, to je ještě jednodušší než ten Machinar. Pak mi ještě udělal jako detail vedle, jo. To je jako skřítek vedle ufa, jo. No. No a já z toho pak musím udělat jako toto, jo, že jako tam prostě tam musím jako dodat pár stínů, prostě detailů, barviček, no. Tak. A samozřejmě já bych ho nechtěl jenom jako tak jako pomlouvat, ale zase on jako kreslit umí, že když to vidíte, tak jako umí vymyslet spoustu jako zajímavých postaviček. Takže to v té hře jako pak se objevuje. Nakonec jsme ty jeho kresby použili i pro ty saveovací obrázky a ten jeho dětský rukopis vlastně velmi dobře prostě doplňuje ten utěžklej až někdy velmi takový ten hyperrealistický, zase ten můj jako výtvarný, jako, jak jsem to uchopil já. A vlastně i ty Václavovy animace, který kreslil zase on, tak jsou taky zase takový odlehčený, takže je to jako dobře vyvážený. Z mýho pohledu. Takže nakonec nakreslil Kuba i ty návody do hry, které když jako tápáte, tak vlastně je to taky odlehčující. Takže já jsem mu to samozřejmě zase jen jako zašmudlal tou texturou, takže on to nakreslil opravdu do skicáku, naskenovali jsme to a já to pak jako umístím na ten zažloutlej papír a nějak se s tím pohraju, nějak to zašpiním prostě a zapatinuju. No. Tady vidíte prostě ty komiksové knihy, kde vlastně udělal ten komiks a opravdu to je velmi jemný, citlivý. Když poslouchá metal, jo, a je to takový jako tvrdák, tak nakonec prostě tam udělá takovýhle jemňoučký prostě hezký ilustrace. No, pak tam mám knihu, která ohořela, jako, tak tam jsme to tak nějak jako se s tím hráli. No a to je vlastně spojený těch tří výtvarných pojetí v tom Samorostu, což se mi jako ve výsledku zdá jako výtvarníkovi jako skvělý. Že tady je ten jako Kubův prostě jednoduchý, velmi takový až dětský rukopis, do toho ten jako můj těžký, promakaný a potom ten Václavův duch. Takže výtvarně to celý jako drží pohromadě, že se to zároveň podporuje a zároveň je to kontrast. Což je jako dobře, protože kdyby ta hra byla celá jako promakaná úplně všude,
jako myslím tím prostínovaná, třeba promodelovaná, tak už by to bylo fakt jako moc a ty animace, jakoby, které jsou placatý a potom i ty knihy, tak to vyvažují. Jo, tady vidíte teda fakt ještě ty Kubovy kresbičky, on jenom teda, že tady umí kreslit, jak jste viděli, ale zvládá teda i animovat, ale stejně jako u té kresby, tak i v těch animacích je to takový roztomilé dětský, ale zase stejně, jako říkal Ada, jak se nám výtvarně doplňují ty věci v tom samorostu, tak i tady vidíte, že i když ta animace je taková hezky naivní, tak prostě nám to do toho světa jako dobře zapadá a vlastně možná díky těm jednoduchým takovým věcem a kresbičkám a animacím najednou ten Ádův promakaný svět vypadá vlastně ještě třeba jako víc uvěřitelnějíc v tom kontrastu. No, my jsme, když jsme řešili o tom ještě cestování tady po vesmíru samorostím, tak jsme ze začátku moc nevěděli, jak si s tím poradit a jak to bude probíhat. A mysleli jsme ze začátku, že vyjdeme vlastně právě z těch ilustrací Ádových a že budeme třeba simulovat jakoby nějaký prostor toho vesmíru, ale nakonec jsme zjistili, že je to dost složitý. Tady to jsou vlastně jenom zkoušky animační takový, jak by to mohlo vypadat, co se jako nikdy vlastně pořádně nerealizovali, jenom jsme to zkoušeli. Ale zjistili jsme prostě, že narážíme na takový problém, jako že najednou to UFO je tak malinký, že už ani hráč neuvidí, prostě ty vzdálenosti jsou daleko, ten pohyb, aby vypadal nějak realisticky, tak jako vyladit ho je hrozně složitý. Tak jsme to nakonec vzdali, prostě, že tohle to asi nebude ta cesta. A objevili jsme vlastně, že podobný způsob, prostě jako je třeba v těch komiksech nebo ten styl, takže nám v tomhle to může hrozně pomoct a to zjednodušení, který vidíte tady, takže najednou je pro nás v tomhle tom vysvobození, kdy my s tím řekneme pro hráče, co chceme, že prostě cestuje z jedné planety na druhou, vypadá to třeba i trošku jako vtipně a máme vyřešenou spoustu dalších problémů. I když věřím, že ne úplně bez problémů to není, ale to by vám řekl zase tady David, programátor. Ale... Nebo může? No, tam byl hlavně největší problém, že to musí všechno na sebe navazovat a ta kamera musí sledovat neustále to UFO, pokud možno, což tady je vidět, že to nesleduje, protože to je jenom obyčejná animace ve Flashi dělaná. A ve výsledku je to všechno programovaný a počítaný v reálu, no. Tak nějak. Ale největší byl problém v tom, že když jsme to měli původně, tak se tam ty detaily nevypadaly moc pěkně. No. Ty planety, jak tam bylo původně vidět, tak když se to zmenšilo, tak to bylo takový celkem takový voničem, takový plochý. A pak jsme byli na chalupě, pili jsme hodně piva a vymysleli jsme, že vlastně můžeme použít ty Kubovy kresby a udělat to nějak takhle. No. No, takže tohle to je, jak říkal David, tohle je jenom prostě taková předloha s tím, že my jsme vždycky vyzkoušeli na těch animacích, jestli to bude fungovat. Právě jsme zjistili, že to fungovat nebude, takže jsme skončili u tohohle. Ono to ve skutečnosti to bylo celý naprogramovaný už v těch původních planetách, že to normálně zoomovalo do těch planet s těma plnýma detailama, ale nevypadalo to úplně tak, jak bychom chtěli, no, takže se to celý přeprogramovalo. Tak to jsme si animovali takhle a programovali tam do šuplíku, no, takže to vy neuvidíte to, co se tam dělo jako předtím, ale vlastně my takhle podobně pracujeme i s některýma těma puzzlema přímo v té hře potom, takže ty věci, které třeba hráč by čekal, že budou jako, oni jsou naprogramovaný, ale vlastně tomu programování buď předchází ta animace jako předloha, a nebo je to opravdu ovládaná ta animace. Takže tady by třeba ten hráč čekal to skutečně programovanou fyziku, ale jsou to vlastně jenom propojené animace, takže to zase působí, nebo na někoho to může působit trošku jako naivně, ale nám se to zase výtvarně nebo animačně, nám to zapadá do toho celku a myslíme, že to působí jako kompaktně s tím zbytkem. Jo, takže tohle to jsou takové věci, které asi jinak by hráč čekal opravdu, že to je nějak jako počítaný, ale jsou to vlastně nějak propojený s programováním zase ještě animace. Takže to, co vám pouštím, tak tohle to ještě nejsou vlastně věci, které potom vidíte ve hře. Tohle je jenom animace ještě před vlastně tím programováním samotným.
Takže to různě potom v té hře propojujeme, jako tady třeba, když potřebujeme ovládat vlastně tu větívku, tak bychom ji narazili tady tomu nosálovi na zadek, tak tomu předchází teda animace, ale ve hře potom už můžete skutečně ovládat sami tu větvičku. No a o tom už jsme se zmiňovali na začátku, kromě teda samotných úkolů, který potřebujete pro to, abyste vůbec tu hru prošli, tak my tam máme i spoustu nějakých miniher, které opravdu jsou jenom pro radost, pro toho hráče, aby měl co objevovat, aby měl co dělat v tom vesmíru a měl chuť ho prozkoumávat. Takže součástí toho je spousta nějakých malých hračiček, který jako třeba tady, prostě to je minihra, kde máte na sebe stavět jenom krabíky prostě a hrát si s nima a dostanete za to třeba odměnu jako achievement, ale pro tu hru samotnou to důležitý není, takže se vám může stát klidně, že kolem toho proběhnete a vůbec si toho někdo třeba nevšimne. Ale pro toho, kdo si toho všimne, tak si s tím třeba chvilku užije nějakou zábavu, no ale pro nás to zase, jak jsme trošku takový uchylný v té propracovanosti, tak to znamenalo připravit teda tady všechny tyhle ty animace, protože Áda zase namaluje spoustu krabíků, já pro ně musím udělat spoustu animací a Davida potom čeká to všechno teda dát dohromady a udělat z toho nějakou hratelnou věc. No a součástí, nebo spousta té hry, nebo už od začátku, když jsme o ní přemýšleli, o té hře, tak jsme věděli, že dost podstatnou součástí bude hudba. Takže hudebník byl vlastně součástí toho procesu už od začátku, už při tom, když se ta hra vymýšlela a pomáhal třeba i s vymýšlením konkrétních nějakých úkolů nebo puzzlů, protože jsou to třeba puzzly založený vysloveně na hudbě. Takže ten hudebník není jenom člověk, který vlastně by přišel až po tom, co je ta hra hotová, jenom že by ji ozvučil a dal tomu nějaký jako podklad, ale ta hudba a ty zvuky a ruchy a všechno, tak už má být součástí toho světa a proto s náma pracoval už od začátku. Muziku teda skládal Tomáš Dvořák, Flex, a ještě pro nás dělá z ruchy další Tomáš Dvořák, takže ty dělají tu zvukovou stránku té hry. On ten Tomáš Dvořák, co dělá ty zvuky, tak on umí udělat spoustu, on vůbec nemluví, jo. On je jako takový tichý, němej člověk, prostě přijde do kanceláře, nemluví prostě. A potom dělá všechny zvuky do hry, jo. Takže on všechno jako ozvučuje a prostě vymýšlí, jakože když nemůže sehnat prostě zvuk toho, jak něco spadne někde, tak to udělá na pusu, jakože. Že to je jako, no, nebo sám spadne prostě. Jako a vyloudí zvuk a nahraje se, takže je to takový unikátní, taky jako takový unikátní, prostě jako unikátní bytost. No vlastně někdy vydává opravdu jenom ty zvuky, ale tady ty zvuky teda tyhle nemá zrovna na svědomí. Tyhle ty dělal zrovna právě druhý Tomáš Dvořák, Flex. Který zase taky, stejně jako my jsme experimentovali třeba u výtvarní stránky, ale on experimentoval těch zvuků, vyhledal z čeho zvuky vytvořit. Takže tohle je, myslím, zrovna nějaký vrzání paliček po nějakém bubínku, z kterého potom dal dohromady tady tu hudbu. A u některých tý muziky, stejně jak jste to viděli předtím, tak i tady my se snažíme, aby ta animace šla dohromady s tím zvukem. Takže se snažíme sladit tu opravdu třeba tady půsta toho mloka, aby prostě opravdu spadalo, takže zase nás čekalo vždycky prostě projet tu zvukovou stopu prostě od toho muzikanta a dát tam ty zvuky tak, aby to sedělo, protože zkoušeli jsme, aby že první, co člověka asi napadne, že mlok stačí, bude prostě jenom cvakat pusou a ono to nějak dopadne, ale my jsme zjistili, že to tak jako není, nebo že prostě, když se na to potom díváte, že během první chvilky se to prozradí a nepůsobí to dobře, takže jsme doladili na všechny ty zvukové stopy třeba, které se tady u těch mloků objevují, tu animace na každý ten zvuk. A ty moci teda byly ve výsledku 3 a už nevím, kolik ani měli. Thank you.
jsme pro vás byli připravení a teď je několik možností, jak pokračovat dál. Jednak asi, pokud jsou nějaké otázky, tak se můžete ptát. A nebo ještě můžeme zkusit nějaký živý hraní a přivést tady hru samotnou třeba. Takže... Tak jestli máte někde nějaký dotaz, tak určitě poprosím na mikrofon kvůli záznamu, ale klidně se hlaste. Já mám otázku. A mě zajímala jedna otázka, a to je, když jste dělali ten design těch úrovní a ty přídavné vlastně věci, které tam jako děláte, ty minihry, nebo jak se vám zpávají ty budoucí na sebe, zjišťoval jste třeba, když ten běžný hráč tu hru hraje, tak jak moc tyto ty prvky využívá? Jako jestli to je třeba ten padl má třeba 100% jako nějakou tu aktivitu, nebo může využívat těch ty prvky, tak jestli třeba ten hráč je třeba 100%, nebo třeba 50%, nebo jak moc jako je dokáže odlišit? Jak moc musel by to zřejmě třeba jako pro mě jako pro hráče, bych tím šel jako projít? Že kolikrát jsem ještě, jestli tam je ještě něco dalšího klikatelného, nebo jestli už jsem jako vyzkoušel třeba všechny možnosti. No, my máme šanci to, jako, jestli tomu správně rozumím, jako dohledat třeba to, jak ty hráči prozkoumávají tu hru třeba na základě těch achievementů, které tam jsou, a za spoustu těch věcí dostanete odměny. Takže my můžeme sledovat na Steamu, že jo, prostě statistiky, kolik lidí, jaký achievementy objevili a jak často prostě, a i třeba kolik lidí teda tu hru jako dohrálo prostě a co z té hry objevili, tak tohle můžeme jako vyčíst. Ale jak moc si s tím ty lidi hrajou, že jo, tak to už jako nezjistíme, je to na každém. A asi záleží, prostě to je člověk od člověka, jak má chuť to prozkoumávat to prostředí a prostě jak ho to baví. No. Že to je vlastně to, že nad tím jako přemýšlím, jestli tyjo, už jsem to jako prošel jako všechno nebo ne, možná, že to je asi vlastně... No právě jako od toho je tam i ta možnost ve chvíli, když se ta hra dohraje, tak najednou ten člověk může lítat po celém tom vesmíru a zkoumat ho. Takže kdo má chuť, tak prostě může prostě prozkoumávat ty planety. A oni tam jsou i věci jako schované, které se objeví až po tom dohrání té hry. Takže kdo opravdu má chuť, tak si projde klidně ještě ty planety, které už jako navštívil a může je prostě prozkoumávat dál. Takže to nekončí, ta hra, když ji dohrajete, tak jako úplně nekončí. Můžete si prostě jako projíždět nebo procházet ten vesmír dál a tak to bylo jako i myšlený. No. Jo, dobrá, díky. A jestli máte nějaké hry, co hrajete třeba ve volném čase, nebo jak často hrajete tady tu svou, nebo štve vás to, když to hrajete takhle? Jo, my hrajeme docela často. Ne, jako protože prostě tu hru je potřeba testovat a my jsme našli nějakou takovou cestou, že by testoval někdo jako další než my, takže jsme to testovali hlavně sami. Takže tu hru jsme hráli opravdu hodněkrát a asi nás to ještě hodněkrát čeká. Hrajete nějaké hry? Já teda žádný velký hráč nejsem a hraju většinou spíš s dětma na tabletu hry, což jako nejsou asi pro nějaký pařady, to nejsou jako opravdu, že by se řekl jako hrál. To myslím, že tady Áda, ten je takový zkušenější hráč, tak Áda ještě do tebe, jestli dá. A co bylo za otázku, já jsem to jo. No, já taky na to moc nemám čas, protože ale jako snažím se hrát, když už na to najdu čas, tak spíš jako ty nezávislý, protože ty mainstreamové hry jako nejsou tak nějak pro mě už jako důležitý. Takže já jsem se předtím jako živil tím, že jsem pro ty mainstreamové společnosti dělal nějaký koncept arty a kreslil, ale to bylo jako většinou poplatný tomu hernímu světu, který jako požadovala ta společnost herní, což bylo velmi jako třeba akční hry. Nebylo to zabíjení a prostě já jsem pak, když jsem dostal příležitost manitě pracovat, kde jako nejhorší zápletka bylo to, jako že vytopíte těm nějakým mafiánům doupě vodou. Tak jsem říkal, to je jako ono, protože jsme jako citliví lidi, že jsme se v té skupině jako našli, že prostě nejsme žádní jako vrahovní. Takže já jsem velmi rád jako opustil ten svět těch akčních zabíjecích her, kde nějak vás stresuje ten čas, prostě musíte něco jako rychle povraždit co nejvíc jako nějakých postaviček. A to prostě pro mě vůbec jako nebylo, takže i teďka, když jako něco hraju, tak se snažím najít hry, které jsou nějakým přesahem, který jako přesahuje ten mainstream nebo takovou tu typický herní svět, který jsou něčím zajímavý, buď výtvarně nebo hudebně. A jako pár her samozřejmě je, ale jsou nezávislý a to vždycky si spíš nechám doporučit, protože nemám ani čas jako najít. Davide, ty máš k tomu nějaký hry?
Já teď hraju hlavně to na furt, bohužel. Už se těším, až si budu taky zahrát něco jiného. A jako občas hraju, no, teďka mám dvouletýho syna, takže hraju hodně umývání a díček. Takový ty tady, no. Jinak taky teda nehraju žádný moc ty 3D hry, protože ani nemám počítač na to, který to nějak ani zvládám. Rád bych si zahrál Firewatch, ale možná někdy později. Ještě někdo další? Takovou otázku, možná mimo to grafický téma obecně, já jsem tady nestihl začátek, já nevím, jestli jste to říkal, mě by zajímalo vlastně celýho Samorosta, potažmo Machinarium, to je všechno z hlavy Jakuba Dvorského, nebo máte jakoby nějakou možnost, nebo zajímalo by mě při tom kreativním procesu, jelikož jako chápu, že tam vznikají i na základě třeba těch jeho nějakých prvoplánů, ale asi je tam prostor pro nějakou inovaci nebo pro nějaký jako osobní, jestli se vlastně každý v tom, co jsem tak pochopil, tak každý se otiskne nějakým způsobem do té hry, ale třeba v rámci i toho příběhu nebo nějaký toho sdělení té hry, jestli tam máte nějakou takovou možnost, nebo jestli tam vznikají nějaký diskuze, nebo tak čistě jako z té stránky toho vývoje, no. Děkuju. No, to hlavní určitě má na svědomí jako Dvorský, to prostě ty věci jsou jako z jeho hlavy, ale je pravda, že třeba tady, když jsme přemýšleli o Samorosku 3, tak to bylo tak, že jsme vůbec se bavili o tom, jako do čeho máme jako chutí, ale že je pravda, že prostě ten hlavní scénář a ten hlavní koncept je prostě z hlavy Kuby. A my se pak podívíme třeba jenom na nějakých jako dílčích věcech, nebo jako, jak jsem říkal, třeba muzikant, že spolupracuje na vymýšlení prostě nějakého jako konkrétního puzzle. Jo. Ale ten svět jako takovej, tak za prvý je převzatý teda z jeho původního práce třeba, ale pro všechny nás je už tak nějak jako vlastní, nebo my se s ním jako stotožňujeme a podívíme se opravdu na nějakých jako věcech jako konkrétních už pak při tom vzniku té hry, protože je dost věcí, že už je prostě předvymyšlený v tom scénáři, a nás další prostě k tomu třeba něco napadne, třeba když Adam udělá pozadí, tak najednou se tam něco objeví, něco tam vznikne prostě, co tam předtím nebylo, takže z toho vznikne prostě třeba nějaký další úkol nebo nějaký bonus jako pro toho hráče, jo. No mě to právě napadlo v rámci těch jako miniher nebo takových těch plnostiček pro jako těch třešníček na tom dorku, jestli tam jako že napadlo mě něco, udělíme to, protože to stojí zase čas jako týmu, programátoru a podobně, jestli se tam jako na tím tak jako to je všechno nalinkovaný od jednoho člověka nebo za týmově. No, no tak právě tyhle ty jako věci ty vznikají právě v tom týmu nebo při tom jako vzniku. A ono je to i tak, že my jsme vlastně za začátku vůbec netušili, jako, co to pro nás bude znamenat. My jsme si neřekli, že teď budeme dělat hru, tady si sedneme a budeme prostě pět let dělat hru. My jsme nevěděli, jak dlouho to bude trvat, co to prostě pro nás bude znamenat. Viděli jsme, kolik tam je třeba přibližně lokací a dokážeme to tak trošku odhadnout. Jo. Ale najednou nám prostě začalo všechno jako bouchnout pod rukama, prostě protože právě přesně si vymýšlíme spoustu nějakých jako dalších srandiček, ale nám to vždycky jako stojí za to, protože prostě to nám nás na tom jako baví, prostě yes. Vymýšlet tyhle ty jako věci navíc a hlavit se tím. Děkuji moc. Já bych teda ještě když tak tomu dodal, že já jsem teda dělal s Jakubem i to Machinarium a když jsem na tom začal dělat, tak on říkal, já jsem dělal Samorosta, zabralo mi to nějaký pár týdnů, to bude pár víkendů, to Machinarium děláme dohromady a taky jsme to dělali těch pět let. Tak nějak, no to bylo. Jsme teda mezi tím ještě stihli ten testčná to bylo. Já ještě jsem jenom k té vaší otázce, protože samozřejmě já tam jako funguji jako výtvarník, ale pro mě to jako to moje ego, tak jako ze začátku s tím mělo problém, nebo já, že vlastně pracuji na projektu, který vymýšlí někdo jiný. Jo. A protože já se potřebuji taky někde autorsky prostě jako zviditelnit a ono to je jakoby zajímavý v tom, že samozřejmě já vedle toho dělám jako svoji volnou práci. A kde se jako člověk myslí, že jako dělá ty svoje věci. Ale potom najednou je zajímavý to, že když dělám na nějakém projektu, kde spolupracuju, tak ve výsledku mně přijde, že jako se v tom otisknu ještě nakonec víc, protože mám ty mantinely, které vás jako donutí k tomu, jako vytáhnout za sebe tu podstatu.
Takže nakonec té volné práce je to třeba takový trochu mdlejší. To je jako velmi zajímavý, ale je to dobrý poznání. Takže nakonec, když jsem zjistil, že pracovat v týmu je jako velmi, jako je to úžasný, protože ta zpětná reakce od těch lidí je prostě v tu chvíli jako úžasná, protože vám řeknou, co na sebe jste jako v tu chvíli třeba nepřišel. Jo. Jak moc jste to měli dopředu finančně propočítané, respektive jak jste nakonec dopadli, nebo jaké jsou, jak žijete jako finančně, jestli jste to měli jako nějak biznisově propočítané, anebo jestli máte ještě spíš jako, že to je radost? No, propočítaný to asi jako nebylo, tak jak jsem říkal, tak my jsme nepočítali jako s tím, že to třeba budeme dělat těch 5 let, ale naštěstí. Jo, že dopřed, že teď už ty počet, už to počítáme. Teď už asi po té zkušenosti už s tím asi počítáme. Ale jako myslím si, že jsme se jako trošku divili, jako když jsme prostě zjistili, jak třeba dlouho děláme jako jednu lokaci, nebo jak nám to jde rychle, takže se nám to natáhlo proti plánu. Ale jako máme štěstí, že prostě nás pořád jako živí ty předchozí projekty. Prostě, jako je to jako fakt je, jak to funguje. Takže tam nebyl jako nějaký jako jo, je to ten prostě luxus, který si můžeme jako dovolit, že nás netlačil jako ten čas, jako to dotáhnout nějak rychle, nebo že bychom měli nějaký deadline, jako by se řeklo, prostě musíme to dodělat jako do toho roku, no, prostě tak to nebylo. Já David to ještě doplnil. Já bych možná ještě doplnil, já si myslím, že to z začátku s tím právě s tím machinářem, který nás víceméně teďka ještě nějak dál zázemí, tak Kuba právě na tom nebyl dobře, jako když jsme začali dělat machinářům, a proto jsme tenkrát dělali toho questionouta, což byla nějaká, on normálně zakázky odmítá, ale tohle byla nějaká hra pro BBC, nebo co to bylo. To bylo pro BBC, ne? Taková mini na učení dětí, a to nám dalo nějaký takový počáteční vklad, aby jsme mohli dělat tu machinářům. Pak tam bylo ještě to předplatné, že si lidi mohli koupit. V dnešní době by to byl asi nějaký ten crowdsourcing, nebo jak to bylo, ale v té době to ještě nebylo. Dalo se to nějak předplatit, ta hra. Jo, tak ta situace jako byla předtím jiná, když jsme dělali machinárium, tak prostě jsme to dělali vlastně méně jako každý to měl prostě jinak, jako někdo k tomu měl prostě ještě třeba další práci, prostě dělal se to prostě jiným způsobem, teď už u toho samorostu 3, tak už prostě jsme o něco starší, máme třeba jako rodiny a tak dále, takže už jsme třeba nedělali tady úplně přes víkendy a tak, prostě vypadalo to už trošku jako jinak, než jako předtím. Po machinárium to jsme tak nějak jako dali a nebylo to tak, že by nás jako živilo, protože ještě nebylo jako z čeho jako fungovat, ale to jsme nějak jako tak dali, protože ten hlavní vývoj jako trval 3 roky, pak třeba ještě David na to pracoval dál, protože se musel opravit pro mobilní zařízení a tak. Ale jako ten hlavní vývoj trval jako 3 roky a to jsme prostě nějak dali s tím, že jsme si museli třeba pomoct tady nějakou hrou prostě na zakázku, ale to bylo jenom nějaká prostě taková injekce, aby jsme dotáhli ten projekt, jo, ale teď už jako s tím samozřejmě 3 už právě díky machináriu jsme měli to zázemí, že jsme si mohli dovolit to dělat takhle dlouho. Dobrý večer, můžu se zeptat jenom, když jste říkali, že vlastně jste neměli stanovený žádný určitý čas nebo deadline, do kdy to musíte dokončit a jste taky perfekcionisti, tak jako kdy byl ten čas, kdy už jste si jako řekli, že ta hra jako je u konce a že to můžete odevzdat a vypustit, jako jak se s tím jako srovnáváte, když to pak jako už si řeknete, tak bude to super, už to pouštíme. Tak ono spíš se to řešilo jako v rámci těch lokací, že my jsme jako když už prostě byli hotoví ty lokace, jako tak už jako to člověk pustil, nebo každý asi jako oni se potom třeba dodělávali ještě jako nějaký detaily jako v závěru, ale vždycky to bylo asi na každém, protože nějakou dobu na tom, že ho prostě dělal třeba tady Adolf tu grafiku, asi si musel pak dát jako sám nějaký limit, jako kde končí, protože ty detaily tam může dělat do nekonečna, ale prostě někde se musí jako zastavit a říct si, jako už to nemá třeba význam, ale to je jako na každém z nás, jako to nějak uhlídat.
stejně tak jako u mě s těma animacema, že si prostě musím jako dát nějaký jako limit, co ještě jako význam má a co ne. Takže to si asi musel jako ohlídat jako každý prostě zvlášť jako kam až jít a co je ještě jako snesitelný z hlediska toho času, té propracovanosti, aby to vůbec ještě mělo význam a ten hráč to jako nějak vnímal. Nevím, jestli k tomu se ještě něco Ada. No, jsem chtěl říct, že já jsem měl vždycky tendenci z těch předchozích, když jsem se živil třeba i tou reklamou a tak, tak vlastně hodně honit ty deadliney. Prostě stihnout to, mám na to noc jako. Takže jsem, a ještě jsem jako, jako svižnej, tak jsem si říkal, že když jsem nastoupil do té Amanity, tak pro mě to bylo jako docela zlo, protože tam na mě nikdo nikdy moc jako netlačil. Já jsem jako vůbec jako nechápal, prostě jako jo, ale tak jako udělej level a prostě jako až to budeš mít hotový, jak to pošli. Já říkal, no tak jako kdy, jako za dva dny, za tři dny. Ne, až to jako budeš mít, tak to pošli. No tak jsem to udělal za týden a bylo to jako skvělý a právě, že ten Kuba jako má takový zvláštní jako teda na mě jako osobně vliv takový, že mě jako uklidňuje, že on jako nestresuje a to je jako velmi, to jsem chtěl ještě jako říct, že já mám sám za sebe pocit v té Amanitě, že to je jako úžasný to, že my jsme jako velmi vyladěný jako vlastně přátelsky a zároveň v té pracovní rovině to velmi funguje, že to je jako unikátní, pro mě to je osobní zkušenost jako velmi unikátní, že ten tým lidí funguje skvěle na té lidské rovině i zároveň na té pracovní. A já jsem grafik samozřejmě, takže já to dělám jako první věc a posílám to jako dál a nevím, co se tam teda už pak děje dál, jako, protože tam to samozřejmě musí nějak ty kluci jako udělat. Ale že jako chtěl jsem říct toto, no, že ten stres tam není pro mě. Jako. No, ale to nevím, jak to mají na kluci ostatní. Tak já myslím, že jsme v tom všichni tak nějak jako podobně. A tak jakože za první každý má takovou nějakou jako vnitřní disciplínu, že se sám jako tlačí jako to prostě dotáhnout a dodělat jako co nejdřív je to možný. A že každý má asi takovou nějakou vnitřní prostě disciplínu, proto to jako zvládnout, ale zase když ten objem práce je takovýhle jako u nás prostě, že je ten tým prostě jenom šestičlenný a každý člověk má na starosti tu konkrétní věc, jako prostě tady Adolf grafikuje animaci, tady hudbu dělá jeden člověk, jeden zvuk, jeden programátor, tak prostě myslím si, že tohle je docela dost na ty lidi a že si musí rozvrhnout trošku síly na takhle dlouhou jako dobu, aby se to dalo pak jako zvládnout a myslím si, že my jsme schopni se vystresovat sami, že k tomu nepotřebujeme deadline. Ještě otázka tady toho grafického pojetí, setkali jste se třeba, že se vám snaží jako někdo přiblížit, protože to je hrozně originální, jako ta grafika je hodně specifická. Mám třeba jako nějaké reference, jako že bio, nebo vlastně jako Machinario bylo super, samozřejmě taky, takže byl jako někdo, kdo jako se vám chtěl jako přiblížit, nebo udělat jako podobně jako graficky jako stylizovanou hru. Já si asi nespomenu jako konkrétně, já třeba jsem jako jednu dobu, když jsme dodělali Samorost 2, tak jsem nějakou dobu sledoval prostě, co se takhle děje v takovým podobným žánru na tom internetu, v takovýchto titacích jako prostě miniher. A měl jsem takovou sbírku jako Samorostů, prostě, protože jsem věděl, jako, že prostě některý lidi dělají jako podobné věci a snaží se o něco jako podobného. Ale nějak jsem tam vždycky viděl prostě, jsem měl, že jsme prostě lepší. že tam jsou jako rezervy, nebo že já si myslím, že asi tohle je totiž jako nešťastná cesta v tom, že ty lidi jsou dopředu limitovaný třeba jako tím, co děláme my a jako tak jako co můžu udělat, tak jako v nejlepším jako případě teda udělat to stejně jako my nebo jako nějak to jako kopírovat, ale tak když se nepovede ani to, jako, a je to třeba vázne to, protože to třeba dělá, ale je to takhle, někdy to vznikaly ty věci, si myslím, jako značení, že ten člověk jako to má hrozně rád a je třeba sám a chce to jako udělat, a tak to jako udělal, prostě třeba byl to třeba nějaký mladý kluk, vypadalo to jako hodně podobně, ale tak to je asi prostě nějaká jako srdeční záležitost, jenom že prostě se tomu chce přiblížit a myslím, že podobně to bylo i jako s Machináriem, že prostě taky jsou nějaké jako podobné věci a když se tomu snaží nějak jako blížit. Ale asi to je kolikrát pak jako třeba nějaký fanoušek, který prostě to dělá jako z radosti. Dobrý večer, já se jenom zeptám,
byla nějaká lokace, už jste říkal, myslím, přes 40 obrazů, když jste dělali, ne? Když jste kreslili. Jo, nějaké 45 tak obrazové příklady. Byly nějaké obrazovky třeba problémy, nebo že jste třeba zakysli, je to bylo třeba hodně složitý a museli jste to nějak řešit, nebo... Já teda asi dám slovo Adu, protože já se teď jako nevím nějaký jako... Já mám pocit, jo, že jako jsem měl zákaz každý teda. Jaká byla otázka, jak jsem to nedával jako problematická nějaká lokace, nebo kde to bylo jako nejtěžší to udělat? Nejtěžší, těžko říct nejtěžší. Všechno je to problematický. Ono problém tady těchto her je, že každý level vyžaduje něco úplně nového, že to není žádný takový, že se udělá nějaký engine, ve který to běží a pak se tam jenom naházejí nějaké objekty a funguje to. A po každý je potřeba vymyslet něco úplně nového, takže nevím, co nejtěžší. Nedokážu takhle posoudit. Díky. Ne, to už se pak se třeba objeví nějaký, co měli v machináriu, byl level bachař, který jako nemusí jako vypadat nějak jako složitě nebo co, a tady máme takovýhle level mravenečník a to jsou vždycky nějaký záhadný lokace, že se nám tam kroje nějaký bugy, co nějaký chyby, ale to prostě, to nejsou jako, pro každý ten level asi jako měl svoje, nebylo to tak jako, že bychom měli jako, že říkali, že tady s tím nemůžeme jako pohnout, nebo to, tak asi ne. Díky. Mě by ještě zajímalo, že vlastně jste říkali, že každý nějak asi jste z jiného města. A takhle, jak vám to vlastně funguje za spolupráce, protože to vypadá, jako hodně spolupracujete mezi sebou. Jestli je skrz toho třeba tady máte nějaké problémy, takže je zajímavý, že jste, že takhle jako spolupracujete, takže vlastně jste od někud jinak. No my? V tuhle chvíli aspoň trošku jsme se jako slezli do jedné kanceláře, že aspoň v Praze jsme třeba tři jako dohromady. A teda z toho týmu se dělal Samoros, tak jsme tam byli tři a Adolf je teda v Pardubicích, David Brně, s nima se teda bavíme po Skypeu, takže se to řeší prostě po Skypeu nějak operativně. A občas kluci přijedou do Prahy a řeší se to přímo třeba v Praze v kanceláři a někdy se srazíme u Kuby na chatě prostě a tam ty věci probíráme. A je pravda, že jako ten rozdíl, když se sejdeme dohromady a řešíme ty věci naživo, tak je to prostě časově i jinak, prostě úplně jiná úroveň a ty věci se řeší jako hodně rychleji, líp se domluvíme a všechno. Ale jde to nějaký potom Skype. Jako my hodně věcí máme vyřešených už díky tomu, že je třeba připravený dost dopodrobně ten scénář, takže víme, co tam bude, jo. A my o tom prostě diskutujeme tak jako, že třeba to dolaďujeme, ale ne tak, že bychom to nějak jako překopávali, nebo že bychom se bavili o tom, že to musí být úplně jinak a úplně jinak to uděláme. Takže je to nějak daný a díky tomu odpadá jako spousta nějakých jako zbytečných diskuzí, takže pak už jenom jako nějaký věci prostě ladíme a dá se to prostě tímhle způsobem. A když se prostě potkáme, tak je to daleko, daleko jednodušší a kratší ta debata. A stalo se vám ještě někdy třeba, že se jako nedokážete na něčem zhodnout a jak pak těšíte, jako je někdo, kdo třeba má jako hlavní slovo a takhle? No, hlavní slovo má Kuba. My tam samozřejmě jako máme tendenci třeba s Václavem to jako promakat a něco tam jako vsadit nějakou jako listu, jako bychom tam chtěli a on pak jako řekne, protože se baví s Davidem, to tam řeší nějaké technické věci ohledně programování, řekne ne, prostě nakonec má jako finální slovo on. A je to jako dobrý, protože on má fakt zkušenosti z předchozích her a už, je jako, už to jako někdy jako cítí, nebo cítí to jako dobře, myslím, že to má jako hratelně nějak jako odlazený v té hlavě. A třeba já jako ty zkušenosti s vývojem her nemám takový, takže někdy jsem rád, že mě tak jako ty kluci vrátějí, protože třeba mám tendence opravdu někde úplně zbytečně to promakávat a pak se to ukáže, že to byla cesta úplně jako krok vedle, ale myslím to jako, ta diskuze to jako vyřeší, no. Je to, ale jako my se opravdu velmi vzájemně dobře ovlivňujeme a opravdu, že programátor mluví do grafiky, nebo muzikant jako zase do animace, nebo jako tak jak si tam jako všichni melem do všeho, ale k tomu jsou jako třeba na té chalupě ty setkání, kde se scházíme pravidelně vlastně každý rok, tak ty, když jsou jakoby jednou ročně v tom létě, tak jsou jako velmi dobrý v tom pro mě, že se tam
jako diskutujeme o těch věcech a najednou tam prostě v té uvolněné atmosféře několik dní jako vymýšlíme tu hru, chodíme někde do lesa, jako stáváme v 11 prostě a je to úplně, a pijem strašně moc tam toho piva, že jo, a vlastně vznikne úplně taková komunita takových zvláštních jako pankáčů, který tam jako vytváří nějaký podivný scénář a z toho se vytáhne to gro, ale jako člověk to nacejtí a z toho já třeba žiju velmi dlouho a chápu, jak ty lidi to jako myslí, dokážu se na to napojit a proto třeba pak není nutná ta osobní přítomnost hned, ale stačí jednou za čas, jakože nějaké věci si vyjasní. On ten Skype je záludný v tom, že někdy nevíte, co ten člověk druhý na konci jako fakt cítí, že on to nám napíše, takže potom je dobrý si ty věci jako sejít a vyříkat a jako nějak pokračovat. Jo, díky. Třeba k nějakým reakcím, nebo zpětným vazbám na základě kterých ještě, když je to venku, musíte dělat změnu, třeba nějaká frustrovaná reakce, tak asem se nešlo. Jo, to se děje, teda o tom máme, a o tom třeba taky jsou nějaké jako diskuze, protože se na tom třeba jako neshodneme, někdo má pocit, že prostě to má zůstat složitý, jako, a někdo zase třeba ne. A tak jako potom se na tom jako třeba shodneme, nebo Kuba řekne, jak to bude. Ale je to tak, že prostě nechcem, aby ten hráč právě se tam jako zasekával zbytečně a takové reakce jako byly. Takže my se snažíme to udělat tak, aby to pro toho hráče ta chvíle jako nebylo. My chceme, aby prostě si to užil a aby, jasně, aby musel prostě něco řešit, aby musel jako nad tím přemýšlet, ale pokud se tam objeví věc, která je vysloveně otravná a k ničemu jako není, nepřinese jako další jako plus tomu, tak ji prostě, tak jsme ji změnili třeba, aby to prostě bylo pro toho hráče příjemnější. Takže jo, nějaký detail, jak se ta hra ještě potom třeba doladila. Kolik takových změn se tam zhruba třeba dělo, takže se to venku? To bude vědět asi spíš tady David, to asi nepamatuju. To já nevím, já bych se nechal na nějakým interním číslování 314. Verzí, co já vždycky udělám a pošlu jim to a oni to zkritizují. Ne, všechno je takhle zásadní teda změna, jo. Co se týče toho jako designu, toho game designu, tak jako těch změn nebylo 314. Děkuji. Poslední dotaz nějaký? Tak já si ho vezmu a jenom, kde jste se vlastně potkali, když jste si tak sedli a vlastně si i lidský pracovně tak sedíte, nebo jak jste se našli? Myslím, že jste to neříkali. Tak to vezmeme asi po druhé. Já jsem se s Kubou vlastně potkal na studiích. Byl vlastně ve stejném ateliéru jako já na animaci na ŠUP v Praze, takže tam jsem se s Kubou potkal já. A dali jsme se dohromady nějaký pár let po tom, co jsme skončili tu školu. Mě Kuba nařídil být kamarád ostatní, tak jsem to zahal. Ne, tak to nebylo, ale... Hraješ to dobře. Jo. Ale to ne, já jsem právě byl přizvaný do týmu, až když vznikalo Machinarium. A ani ne od začátku, protože já teprve dělám na dobrý hře. A mě to prostě sedlo jako výborně, protože já jsem tehdy kreslil ty stroje a to Machinarium šlo úplně naproti a tam se prostě to střetlo jako úplně, prostě to sedli jsme si jako lidsky skvěle a ty lidi v té Amanitě prostě jsou citliví a já jsem taky citlivý, takže jsme všichni citliví a svojí citlivostí se ocitlivujeme a to už radši dám programátorovi. To úplně přesně. Já jsem Kubu viděl v Brně po hospodách, ale výsledku jsem ho našel na inzerát, jako, kde hledal právě pár Machinarium nějakého flashového programátora a říkal právě, že to je na pár víkendů. Tak děkuju. My taky moc děkujeme za pozvání a za to, jo, že jste vydrželi takhle dlouhou dobu. Díky. Chtěla bych poděkovat, že jste přijali pozvání za super přednášku. Jsem z toho úplně nadšená a doufám, že se to tady teďka všichni koupíte. Jo, to mi taky doufám.
Tak děkuji moc, děkujeme za účast.